No, já bych řekl, že když člověk dostane tohle pozvání, tak neváhá, ani nad tím nepřemýšlí, jestli jo nebo ne. Jestli stačí tato odpověď, protože to je asi velmi prestižní záležitost u nás. Ne, vůbec. A myslím, že to je dobře. Já jsem tak jako připravený na všechno a zároveň na nic. Vždycky, když se dívám na tu show, tak jsem velmi rád, když je tam nějaká autentičnost a vím, že on zase velmi rád chytne nějaký slabosti nebo nějakého nesmyslu, tak uvidíme, jak to bude se mnou. Možná ne otázku, já bych mu chtěl asi vyseknout poklonu za jeho tvrdohlavost a tvrdost, jak je celý život od dívky na koštěti stejný, neuvěřitelný. Jak to dělá, možná bych se zeptal, ale s tím se asi narodil. Těším, já nebývám trému, navíc jsem tady dnes jako záskok za bubeníka, který opravdu nemohl. Je pravda, že se možná více těším na to bubnování, ale trému nemám, jdeme do toho.